Hudba začala hrát a tichne sám. Opona se vznáší nad portál. Vážené dámy a pánové, dnešní ples zhlédneme ukázky standardních společenských tanců s názvem Filmové melodie. Hudba bude, jak název napovídá, pouze filmová. Tančit budou opět tři taneční páry skupiny Dance za Patřerou, taneční školy pro dospělé, manželů Vykákový. Prosím, taneční páry na taneční parket. Thank you.
Když se řekne Pantom kapely, tak si každý vybaví tajemnou hranu Možeš masu. Pantom opery je román, muzikál i film. Dnes to bude tanec tango. Taneční páry budou tančit společně, avšak každý pár svou oblíbenou taneční sestavu. Prosím, hudu. Thank you.
klasický jazzový muzikál Chicago. Skvělá hudba, zpěv i herecké výkony. Děj se odehrává v Chicago mezi dvěma světovými válkami, ve zlaté éře jazzu a swingu. Za zmínku stojí, že jeho filmové zpracování získalo roku 2002 6 Oscarů. Taneční páry budou tu společně, avšak každý pár svou taneční cestou. Prosím, děkuji.